Tak poprosil bych vás, budeme pokračovat. Posadíme se. Ne, teďka už. Prosím vás, tady teďka jsem jenom najel na ukázku z toho filmu, který jsme točili před 2 lety, tuším. Tady vypovídá člověk, který měl poměrně závažné problémy zdravotní, které jsou rozšířené po celé naší republice. Je to taková novodobá nějaká prostě epidemie, ale jelikož to nejsou smrtelné onemocnění, tak prostě se tomu nevěnuje zase až tak moc pozornosti. A já bych chtěl tady uvítat Františka. Je to František Nedušil, který nám povídal o své zkušenosti z CDS. A Františka tady máme, takže po 2 letech on vám odvypráví, nebo po 3 letech, jak se cítí v současné době, jak funguje teďka dál. Fando, pojď prosím tě sem. Já bych vás poprosil, jestli ho můžete uvítat potleskem. Přihod zdaleka. Děkuju, dobrý den. Já bych vás všechny chtěl pozdravit a chtěl bych vám vyprávět ten můj příběh, ten ho neznáte, tak abyste věděli, o co vlastně šlo. Zhruba teda asi je to 3 roky, Pavle, abyste poprosil, jestli bychom... Budu asistovat, no. Je to zhruba asi 3 roky, kdy jsme tohleto natáčeli. Musím se vrátit trošku ještě před těchto léta, když jsem v roce asi 98 měl první operaci páteře, byla to bederní páteř, docela blbá operace, protože jsem se cítil hodně špatně, dlouho let invalidní důchod, záněty páteře pokračovaly dál. Když mi byl odebrán zhruba v roce 2003 invalidní důchod a musel jsem jít do práce, tak prostě přišla druhá operace páteře, to byla krční páteř. Tam byly taky nějaké komplikace a vlastně jakoby po těch operacích mi bylo řečeno, já jsem trochu chvíju, jo, mě ještě zima, já jsem teď přišel venku, není to před váma, možná, že trošku taky, ale je to spíš tou zimou. A řekli mi, že... za chviličku, je to skvělý kolektiv tady. Řekli mi teda, že moje zdravotní omezení je tak velký, že nikdy už nebudu sportovat. Já jsem poměrně často sportoval a předtím, že už se nebudu moc hýbat tak, jak jsem se hýbal, ale prostě jestli musím počítat a tak to je. Že to onemocnění je chronický, takže se bude sledovat pouze to, jestli se to nebude zhoršovat. A nepůjdu na další operace, třeba hrudní páteře, která mi jeden čas taky jako bych rozdělal, když jsem se ocitnul znovu v nemocnici, chtěl bych znovu operovat, tak jsem zánětům v těle neoperovat. Dobře, tak jsem žil s tím omezením, prostě jak jsem to zvykal, bolesti byly veliký, sportovat jsem nemohl, ale jakž tak mi bylo fajn. Zhruba před 3 rokama mi začaly natýkat kolena. To bylo asi to první, co jsem vlastně zaznamenal, když jsem se třeba ráno probudil, aniž bych měl nějakou fyzickou zátěž a měl jsem koleno prostě nafouký jak balón. Druhý den to bylo dobrý. 3. den mi otekla ruka, oteklo mi zápěstí, zase aniž bych tím tou rukou něco dělal, nějaký fyzický boj, tak se přidalo zápěstí. Zhruba za 2 dny to odezdělo. Začala mi šíleně bolet hlava. Kůže na těle prostě mi poskakovala, já jsem si připadal jak zvíře, prostě jak nějaký bizon, prostě všude to takhle na mě lítalo, oči mi takhle jeli a bylo to hodně nepříjemný. Přestával jsem ten čas vidět na levý oko. A teď jako, když vám je 51, tak si říkáte, co teď jako vlastně se to děje. Tak asi jsem žil nějakým takovým tím rychlejším životem, když jsem na sebe moc nedbal a nějak asi to jsou ty daně. A odkud teda jakoby začalo? Tak jsem šel na ortopedii, kdy teda mi vyšetřili kolena, udělali mi rentgeny, vyšetření několikrát za sebou. Pan doktor mi řekl, že tam nic není, že ty kolena mám úplně v pořádku, naopak, že ty klouby jsou zdraví. Teď tam odcházím od něj
takovým tím říkám, pane, to jako já fakt nevím. Jako. Navštívil jsem jinýho lékaře, ten mi vlastně řekl to samý, řekl, to prostě takhle je. A tak to šlo furt dokola, když jsem šel na oční, tak mi řekli, no, tak na 50, no tak prostě oči budete potřeba silnější brýle, když vás bolí hlava, no tak máte po operaci krční páteře, to vás asi bude bolet, že ta kůže, že vám takhle, no to nevíme, co je, jako, tak nějak prostě asi stárnete a budete to muset nějak už vydržet. No. Tak jsem si říkal, že na 50 začít takhle rychle stárnout, ale to by nebylo ještě tak jako na ty fyzické bolesti a to jsem si nějak jako by tak říkal, ale to bylo asi nejhorší, bylo to, že jsem začínal jakoby mít z toho, nevím, jestli to bylo z toho, já jsem to přisuzoval tomu, že to je díky tomu mému zdravotnímu stavu, jsem se dostával fakt jakoby do depresí. Nebyly to deprese, že by byl unavený už jakoby z toho, že by to všechno bolí, ale to byly opravdické deprese, kdy ráno jsem se prostě probudil, peřinu jsem si přetáhl přes hlavu a řekl jsem, já vůbec nechci nikoho vidět, já nechci nikam jít. A bylo to zrovna v takové době, kdy jsem dělal, vlastně do dneška dělám tu práci, dělám to už 10 let, dělám s mladistvýma, kteří jsou závislí na drogách, takže si dovedete představit, že tam člověk musí být naprosto jakoby v pohodě psychicky, nějak byl tam něco platný. A bylo to hodně obtížný. No. Naši kolegové v práci na mě jakoby začali vidět takový, ty říkali, hele, jsi v pohodě, nejsi třeba vyhořelý po těch letech, nechtěl by si říkat, ale jako to asi tím není, já mám nějaký jiný problém. Co s tím dál? Navštívil jsem revmatologii, kde teda jsem měl oteklý opravdu všechny klouby, jak zápěstí, lokty, jakoby tenisové lokty, ty kolena různý, prostě jsem se opravdu hejbat, protože jsem fakt jak starý děd. A paní doktorku napadlo, že by mohli udělat první testy, aby tam byla serologie. Podle těch testů se přišlo na to, že mám boreliózu a chlamydii. Ta borelióza, že mě už hodně dlouho zalezla. Když jsem paní doktorce teda říkal, já jsem nikdy nezaznamenal jakoby nějaký klíště na sobě, on říkal, to nemusí být klíštěte, to prostě vás třeba mohl štípnout nějaký komár, nebo chlamydii, nevím, to ještě byla ta blbá chlamydie. Plicní chlamydie, pneumonia. No, takhle. A nasadila mi na to nějaký kortikoidy. Mě se tam tenkrát jakoby, v té ordinaci jakoby, trošku ulevilo, že jsem vlastně jsem věděl, že všechny ty problémy, co mám, tak můžou být způsobeny touhletou nemocí. Tak jakoby nic jsem o té borelióze nevěděl. Říkal, tak to je sranda, tak já se prostě vylečím a všechno bude v pořádku, budu žít jako dřív. Ale bohužel, když jsem přišel domů, jsem si otevřel internet a našel jsem si nějaké stránky, nějaký obrovský fórum borelióza. A začal jsem si číst ty příspěvky těch lidí a docela mě slovo zamrazilo. To jsem si říkal, no tak to fakt sranda nebude. Jako. To jako ty lidi tady popisují, že se dostávají do blázince a prostě navštěvují jedinýho lékaře, se nás čeká, který je hodně drahý, který možná by mohl poradit, co s tím, ale jenom poradit a že to není zaručený, že se to vůbec někdy dostanu. Já už to mám strašně dlouho. Takže paní doktorka mi nasadila, tak mi z toho teda rozhodně dobře nebylo, paní doktorka mi nasadila nějaký kortikoidy. Já teď přesně nevím, jak se ty léky jmenovaly, ale začal jsem to teda poctivě brát. Zatím jsem nebyl teda v kontaktu vůbec s Pavlem, když jsem u Pavlovi věděl, protože jsme bývalí švagři. Věděl jsem, co dělá, ale nějak jsem tomu nevěnoval pozornost. Moc, až takhle. A když mi začalo být hodně blbě z těch prášků, já jsem je prostě vysadil. Vysadil jsem je, zavolal jsem Pavlovi, říkám, Pavle, ale já prostě už nemůžu, já jsem tak zrádej někam do penálu, mě nic nebaví, já už jako... Ale říkám, hele, tak zkus BMS, sekcí víc. To byla zrovna novinka CDS, takže jsem rovnou vytasil se ze CDS. Takže já jsem si myslel, jako, že jsem do té doby s tím, že Pavel přijde a že mi dá pár kapek něčeho, já to vypiju a budu asi zdravý. To jsou ty častý dotazy na tom e-mailu. Volejte mi, co mám dělat. Pavel mi to teda vysvětlil, naučil mi míchat tady ty dutý dobroty, co máte. A já jsem teda poctivě řekl mi, že to je teda asi, že by to chtělo pít to co nejdýl a opravdu poctivě, tím, že jsem na sebe docela takový pes a mám takovou budočí povahu. Když něco dělám tak pořádně, tak jsem začal opravdu pít a byl jsem
Byl jsem 5 měsíců v jednom kuse, nevynechal jsem za těch 5 měsíců ani jednu dávku prostě, jo. Byl jsem tím úplně, v práci říkali, už mi to kluci jako podávali, pane, to zapomněl, pak jsem to pochopil prostě. Zhruba asi po 2 měsících jsem začal, jako první, co bylo pozitivního, že jsem taky trpěl, nebo trpím paradentozou, tak jako by ty zuby začaly být takový lepší. Teď mi teda jeden vytrhl, ještě se nemůžu moc smát, jako, ale to je potupu na to není. Takže ty rásty se začaly jakoby tak stahovat, nějak mi nebolely, protože ty rásty bolely, takže když jsem si přijel jazykem vždycky přes ty rásty, jako byla prostě bolet, to někdo znáte. A to bylo asi první, co jsem na tom zaznamenal. Asi po 3 měsících mi přestali otékat klouby, začal jsem líp vidět na levý oko, přestala mi ta kůže skákat pod tělem, přestala mi bolet hlava, zvedla se mi nálada, ráno se vyskočil z postele, šel jsem normálně do práce, v práci jsem se začal smát. No, teď to lidem bylo, že jo, takový podezřelý, říkali, co je, co se stalo. Kamohle, já jsem prostě začal pít tady ty věci a začínám nebejt dobře. No. Oni tomu jako moc nevěřili, ani do dneška tomu jako by nevěří. Jo. Krát vám musím o tom říct takovou docela úsměvnou historku, kdy vlastně i můj syn a kamarádi, daleko mladší, že jo, kamarádi, mě znali, jako, jak jsem fyzicky na tom špatně a tak se mi jako snažili nabídnout jistý čas, minulý rok, jestli bych s nima nevyrazil někam hodně na sever, za polární kruh, ale že to je velmi náročné, že polezeme někde na Lofotech po nějakých skalách a že když tak teda jako si mě budou hlídat a že teda budu někde tam pod skalama na ně čekat. Ale dopadlo to tak, že já jsem tam byl vždycky první někde. A dokonce jsem si troufnul v jednom kuse jet 1500 km celý den a noc v autě, kdy oni vedle mě seděli, 4 lidi, byli unavení, já jsem prostě jel, pískal jsem si a prostě. Když jsme přijeli po těch 15 km, tak jsem vystoupil, dal jsem si 2 deci bílého vína, zapál jsem si cigáru, oni tam takhle stáli zmrzlí, koukali na mě, říkali mi, ale řekni nám něco o tom, co se takže z toho jsem měl docela radost. No. A dneska je to teda už asi 3 roky. A to moje zdravotní omezení, i co se týče páteře, já si to musím jakoby... Já si říkám, jestli to nebylo vlastně i ta moje páteř zaviněná nějakou tou boreliozou, nebo protože v dnešní době normálně sportuju, dokonce jsem si troufnul asi 3 měsíce závodně v ping-pong, kdy prostě se tam hýbám jako úplně normálně, naopak jako je mi hrozně dobře. A cítím se hrozně fajn. Takže to jsou tak zhruba... My jsme chtěli, aby se viděli, že to není nic přechodného, že František opravdu s tím zdravím poměrně do zásadně pohnul. I když, jak mi sám říkal, že tam měl jeden takový jakoby nějakou chvíli, že jakoby se to chtělo vrátit, začal to CDSP dál a prostě funguje úplně normálně. Podle toho stavu, jak popisoval vlastně před tím začátkem, si myslím, že túra 1500 km někam do země by asi v tu chvíli, nebo tenkrát vůbec nehrozila. A to je další z případů, který jsem mohl opravdu poměrně podrobně sledovat, protože ty začátky jsme konzultovali docela intenzivně a ten stav se pomalu prostě zlepšoval až do této podoby.